Dobrý den, dneska budeme pokračovat v teplotní roztažnosti a to se dnes věnujeme objemové roztažnosti. Minule jsme se bavili o délkové roztažnosti. Říkali jsme, že ji použijeme tehdy, pokud jeden rozměr převyšuje rozměry ostatní. Dneska objemová roztažnost platí pro tělesa, která mají srovnatelné rozměry. Je to určitá analogie té délkové roztažnosti, takže se na ní budu čas od času odvolávat. Když se podíváte, tak včera nebo minule jsme začínali tím, že jsme měli nějakou počáteční teplotu a při té počáteční teplotě mělo těleso délku L0. Dneska bude situace podobná, máme nějakou počáteční teplotu a při této teplotě má těleso počáteční objem V0. Minule jsme zvýšili teplotu a to těleso, drát v minulém případě, změnil svoji délku. Protáhl se o nějaké delta L. Říkali jsme tomu delta L absolutní prodloužení. Absolutní proto, že pokud by se teplota snížila, tak o to samé delta L by se ten drát zkrátil. Dneska situace podobná. Zvýšíme-li teplotu, tak to těleso změní svůj, nebo zvětší svůj objem o delta V. Analogicky, pokud tam jsme mluvili o absolutním prodloužení, tady budeme mluvit o absolutní změně objemu. Takže absolutní změna objemu delta V. U délkové roztažnosti jsme se bavili o tom, na čem a jak to absolutní prodloužení závisí. Říkali jsme, že přímo úměrně na původní délce a teplotním intervalu. Takže i tady samozřejmě ta absolutní změna objemu bude záviset přímo úměrně na počátečním objemu a teplotním intervalu. U délkové roztažnosti jsme měli materiálovou konstantu alfa, což byl teplotní součinitel délkové roztažnosti. Nějakým způsobem jsme si odvodili jednotku a definovali ho. Tady jsme u objemové roztažnosti, to znamená, tou materiálovou konstantou bude teplotní součinitel objemové roztažnosti a budeme ho značit beta. Takže teplotní součinitel objemové roztažnosti. S tou alfou souvisí trojnásobkem, protože jde o trojrozměrný prostor, proto 3 alfa. A jednotka zůstane samozřejmě zase Kelvin na méně prvou. Tadyhle u toho vás jenom upozorňuji, v tabulkách u pevných látek nacházíte tu materiálovou konstantu alfa, tedy ten teplotní součinitel délkové roztažnosti. Pokud se budeme bavit o objemu, tak musíme brát v úvahu tedy ten trojnásobek. U kapalin, až přijde čas, to je malinko jinak. Takže máme materiálovou konstantu a můžeme už přímo definovat tu absolutní změnu objemu. Beta V0 delta T. Takže když to porovnáte, tak ten vztah je v podstatě velmi podobný nebo analogický. Takže kdybychom měli definovat tu absolutní změnu objemu, tak absolutní změna objemu je přímo úměrná původnímu objemu, teplotnímu intervalu a konstantou úměrnosti je teplotní součinitel objemové
roztažnosti. Takže to je k delta V. Potom, když si vzpomenete, tak jsme definovali kromě absolutního prodloužení ještě relativní prodloužení. I tady budeme definovat relativní změnu objemu. Ta relativní změna objemu bude definována podobně, bude to absolutní změna objemu vztažená k původnímu objemu. Takže relativní změna objemu. Zase epsilon. A ještě jednou, je to absolutní změna objemu vztažená k původnímu objemu. Pokud necháte jenom tenhle zlomek, dostanete desetinné číslo. Pokud vynásobíte stem, dostanete procenta. Takže máme relativní změnu objemu. Vracíme se zase k tomu, k té délkové roztažnosti. Poslední vzoreček, s kterým jsme se minule seznámili, byla vlastně ta celková délka toho drátu poté, co jsme zvýšili teplotu. Odvodili jsme to z obrázku, kdy k původní délce jsme přičítali tu absolutní změnu délky, tedy to absolutní prodloužení delta L. A poté, co jsme to upravili, tak jsme se dopracovali k takovému vzorečku. Samozřejmě úplně stejně to bude pro objem při zvýšené teplotě. Takže V s indexem T bude zase ten původní objem plus delta V. Když dosadíte, a vytkneme V0, tak dostáváme vztah analogický tomu té délkové roztažnosti, pouze s tím, že tady se nám objevuje objem. A zase platí, že s rostoucí teplotou objem lineárně roste. Samozřejmě mohli bychom dodat, s klesající teplotou objem klesá. Teď jak to bude s hustotou? Zamyslete se, pokud s rostoucí teplotou roste objem, tak hustota musí klesat. Takže pro hustotu by platil vzoreček následující. Takže ještě jednou, s rostoucí teplotou hustota lineárně klesá. A hned tadyhle na tu závislost té hustoty na teplotě bychom si ukázali následující příklad. Minule se nám osvědčil hliník, takže zůstaneme u hliníku a máme hustotu hliníku při 20 stupních 2700 kg na metr krychlový. A vaším úkolem je spočítat hustotu hliníku při 50 stupních a potom určit, při jaké teplotě je hustota hliníku 2710 kg na metr krychlový. S tím, že teplotní součinitel délkové roztažnosti 2,4 x 10 na méně pátou Kelvin na méně prvou. Takže to je zadání příkladu a budeme počítat. Je to podobné, jako byl ten příklad u té délkové roztažnosti. Takže začneme tím Ačkem. Máte spočítat hustotu při 50 stupních. Původní teplota 20, koncová hustota 50, znamená teplotní interval 30 stupňů. Já už minule jsem vám říkala, že lepší než indexovat počáteční hodnoty tou nulou, tak je lepší tam psát ty konkrétní teploty. Takže proto tady rho s indexem 20 a rho s indexem 50.
Teď jsme schopni spočítat, jakému změně hustoty dojde, pokud se změní teplota o 30 stupňů Celsia. Vždycky to je ta materiálová konstanta krát ta původní hodnota, to znamená hustota při 20, krát ten teplotní interval. Takže dosadíme. Máme tady betu. O betě jsme si říkali, že je trojnásobek alfy. Takže 3 x 2,4 x 10 na méně pátou Kelvin na méně prvou. Takže dosadíme. Původní hustota 2700 a teplotní interval 30. Takže ve správných jednotkách by vám měla být změna hustoty. Zase dopočítáte sami. Teď jsme získali, o kolik kilogram na metr krychlový se změní. Neříkáme, jestli nahoru nebo dolů, ale obecně změní hustota, pokud se teplota změní o 30 stupňů. A v našem případě teplota o těch 30 stupňů narostla. A protože víme, že s rostoucí teplotou hustota klesá, tak hustotu při 50 stupních získáte tak, že od těch původních 2700, tedy od té původní hustoty, odečtete to delta rho, které si tady spočítáte. Takže kdybych ještě tady něco málo dosadila, tak to bude 2700 minus ta hvězdička, kterou vy jste si spočítali. A vyjde vám nějaký výsledek. Takže to je ta první část toho příkladu. Za B. Teď jdeme opačně. Víte hustotu při té neznámé teplotě a porovnáváte to s tou původní hustotou při těch 20 stupních. Takže z těchto dvou údajů jsme schopni spočítat delta rho. Odečtete, takže vám vyjde 10 kg na metr krychlový. A teď otázka zní opačně. Jakému teplotnímu intervalu odpovídá, nebo jaké změně teploty, odpovídá změna hustoty 10 kg na metr krychlový. Takže my z toho vzorečku pro delta rho, beta původní hustota delta t, vyjádříme delta t. Znamená delta rho lomeno beta rho s indexem 20. Takže zase dosadit. Delta rho jsme vyjádřili 10. Beta je těch 3 x 2,4. Krát 10 na méně pátou. A původní hustota byla 2700. Vydělíte a dostanete ne hvězdičku, ale kolečko. A ten interval dostanete ve stupních Celsia. A mě zajímá ta neznámá teplota. Zase, když se na to podíváte, tak hustota se nám zvýšila. Pokud roste hustota, tak teplota musí klesat. Tím pádem tu neznámou teplotu získáte tak, že od těch původních 20 stupňů budete odčítat tu teplotu, kterou jste spočítali.
a zase dopočtete sami tu neznámou teplotu. Takže doufám, že se vám příklad povede spočítat. Děkuju a naschledanou.